Vážení bakaláři, srdečně vás tímto zdravím a chci vám napsat skutečný příběh o svém kamarádovém bývalu, takto kuchaři v jednom malém hotelu u Prahy. A protože si s Mílou léta letoucí opravdu moc dobře rozumíme, tak mě pozval i na svou svatbu. Jel jsem tam jako svědek i jako šofér a jel jsem tam o den dřív, abych mu vypomohl s přípravama, protože to měla být trachtace, o které se bude mluvit ještě po letech. A taky, že mluvil. Kam pak, mladý pane? Já za Mílou do kuchyně, dobrý den. Pan Chaloupka? Chaloupka jmenuji, ano. Vy budete jako svědek, že? Ano, byl jsem nominován. Pojďte se na něco podívat. Já, ano. To je, co? No, to tedy opravdu to je. A těch darů, co se tady schází. Pět muzikantů bude hrát až do rána. Číšnici v pohotovosti, kuchyň bude vyvařovat. Pro 30 lidí je tady přichystaný spaní. No, nazdar hodiny. My tady máme Mílu všichni moc rádi a jsme šťastní, že už si taky konečně našel hodnou holku. Prosím, tebe znáte? Nejvíjo. No já ne. Já jsem na ní moc vědavý. To mi straší. Míla o ní pije jenom samou chválu. Představte si, že včera tady skončil v 10. Já. A to neváhal a sednul za volant a jel těch 80 km za ní, aby jí popřál dobrou noc. Co tomu říkáte? No, to je, víte. Kdybyste dneska takovýho chlapa hledal? To nevím, ale je v kuchyni, víte. No, to je. Je, prosím vás, o tom salonku ani muk. To má být překvapení. No, jako hrob. Zdravíme všechny ženichy v okolí. Nazdar, Mílo. Ahoj, Járo, já na tebe čekám. Teď právě proto jsem tady, já i můj kůň. Pojď bokem. Johano, no. Pojď tam do cibule a volídej to. Prosím tě, nebuď tam moc dlouho. Ale prosím tě. No. Co pak je, co, Mílo? Kamaráde, vzmuž se. Hele, celý podnik se tady chystá na velikou trachtaci a ty, člověče, hlavní hrdina celého příběhu, jsi nějakej vykulenej. Co pak se děje, no, právě, co? No. Co právě? Járo, já se nemůžu ženit a nebudu. Neblbni. No už je to tak. Co, jak je co? Včera jsem za ní přijel, abych... No dobře, no a co? No. Zkrátka se mi stiskalo, no. Našel jsem tam jinýho. Jak našel? No, byl u ní. Jako u ní na bytě? U ní na kanapy. Nepovídej. Povídej. Promiň. No hele, ale zase Mílo, teď kapčerik, ty můžeš mluvit o velikým štěstí, že jsi na to přišel před svatbou, kamaráde, chápeš to? No jo, ale co tady? Chystají velikou slávu, vyzdobili salonek, objednali kapelu, chystají velikou žranici. Počkej, jak to všechno víš? Tak bych to nevěděl, jak mi to každý tajně oznamuje. To bude ostuda, že to nepřežil. Mílo! Ty se tady vybavuješ, cibule je celá rozlatová, co s ní mám dělat? No taky podstav, co se mě ptáš na takový blbosti. Ty, já myslím, že bys tady neměl nikomu nic říkat. Jak to myslíš? No tak jak to povídám? Podívej se. Příbuzenstvu pošleme telegram, jo? Jakože se svatba nekoná. A tady těm lidem řekneme zkrátka, že to jako chceš oslavit jenom s nima, rozumíš, jako v pracovním kolektivu. No ty jako myslíš, že nic nepoznají, jo? Tak prosím tě, hele, ta mamina, co jsem s ní mluvil v recepci, víš? Jo, Karafiátová, to je naše šéfová. Šéfová, no vidíš, šéfová, tak tu kamarády, tu já upiju rohlíkem, když si vzpomenu. No ale co ten salonek, hostina, kapela. Ale co šílíš, Mílo, to všecko může zůstat, že jo, jenom potřebujeme sehnat nějakou novou nevěstu. Milej pane řidiči Jarolímku, vy do té Jihlavnice dneska jet musíte a tečka. Ale to jsou k nám hosti. Ty jsi tu svatbu vzal nějak zkrátka, pane světlý. Ale... Je mi líto, že si ten svůj ošklivý hlásek přepísknete. Bude nám tady bez toho vašeho hulákání dost smutno. Kde máš rohovej koláč? No, koláč bude, až bude svatba. Ojoj. Cítím, že svatba má zádrhel. No,
takový docela nepatrný, víš? Chybí nám nevěsta. No ne. No jo. Prchnula. Spustila se. S jiným než s ženichem. Ojoj. A co ty tady hledáš? Přece tu nevěstu. No počkej. Jak tomu mám rozumět? Tak podívej se, Zuzanko. Ne. Ten můj kamarád, víš, to ti je strašně hodnej kluk. To jste všichni. Počkej, on je takovej milej, on je romantický. Jo? No. Ale to jste taky všichni. Jenomže, Zuzanko, poslouchej mě. On se strašně bojí o studi, chápeš? A tak ty jsi mu řek, že znáš holku, která je téměř schopná všeho? Ne, ne. Ne. A tatu nevěstinku se hraje. Ne, to ne, to všeho ne. Přiznej se. No tak nějak, no. Dispečink. 19:30 poslední. No, není zač. Tak co, Zuzanko? No co říkáš, co? Ježkovi zrak. Co? Že já jsem na každou vylomeninu tak zvědavá, že ani nedokážu předstírat drahoty. Jsi bezvadná. Ne, počkej, počkej, já přece nemám hrát tvoji nevěstu, jestli tomu dobře rozumím. Drahuše, pojď dál. Tady se nebude nic dít. Pojďte dál, Drahuše. Já jenom tady jeden podpis. No, totiž bude sedít, ale až zítra. Jo, nemohla by Drahuše jít na tu svatbu s námi? To jo, jde. Já se totiž zítra vdávám, víš? Ty se vdáváš? To jsem ti v tom fofru neřekla. Ne, fantastická partie, co on je. Kuchař. Slyšíš? Kuchař. To je partie. Tak. No neříkej, že se ti nechce jít na moji svatbu. No já nevím. No tak platí, vem si sváteční šatičky a zítra v kolik? V 11. Pro tebe přijede limuzína. Jo. No jo, tak jo. No. Ahoj. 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 Ale to je pěkný bokáček. To je, jenže já nemám co na sebe. Dispečink? Ale milej pane Jarolímku. Ale pan Jarolímek. No. Ne, já už o žádných hrubých slovech nevím. No. A propos, nemá u vás někdo doma dlouhý bílý svatební šatky? Má? No vidíte, jak nám to krásně vychází, tak poslouchejte. Vy mi dneska přivezete ty svatební šatky a do té jílemnice pošleme Jarouška chaloupku. Víš, Jaroušku? No pojď honem! Právě jsme dojeli. Jarouška, ználeš? Dovolila bych tě představila svému mužiku. Já jsem Drahuše. Dobrý den, no, tak pojďte, jedeme. Tak vy už jste byli na radnici. No, to máme za sebou. Teď už se jedeme jenom veselit. Vážená paní nevěsto, vážený a nám všem milý pane ženichu, mílo, po důkladné a uvážené známosti jste se rozhodli vstoupit do svazku manželského. Víte, že vás od sebe nic nerozdělí a že se můžete jeden na druhého ve všem spolehnout. My, zaměstnanci hotelu Splendid, vám k tomu přejeme všechno nejlepší a hlavně, abyste se měli rádi. Tedy to hlavně. Na zdravíčko! Na zdravíčko.
Kapka voní tak proti mě. Není to krásná svatba? Právě že je. Takovou už nikdy mít nebudu. Ale budete. Proč byste neměl? Nebudu, já vím dobře, že nebudu. Ale budete. Náš mužík má chmury na duši. Ale jojej, co s tím budeme dělat? Měli bychom ho nějak rozveselit. No jo. Jak na to? Já s ním půjdu tancovat. Třeba na něco přijde. Hele, mě by tě napadlo, že ho budeš rozveselovat ty. No ne, nežádám. No dovol. Škoda. Samozřejmě. Tak to je krásný. Jarouško. Co? V hlavě bleskaná. Že si uděláme taky takovou veselku? No to ne, ale... Nevím, že tebych jí musel všechno rozradit. Chytrý chlapec, pochopil. Smím prosit. Prosím? Taneč. Jím to sluší, co? Ale vám taky, paní vedoucí, vám taky. Víte, na těchto těch dvou mladých lidech se hned pozná, že patří k sobě. No jo, to je pravda. To by byla ale škoda, kdyby se takovýhle mladý pár měl rozej. To by byla, to jo. Ta Drahuška je strašně milá holka, že? Moc milá. Krom toho, že se jí moc líbí? Co já? Ano, vy? Jak jste na to přišla? No to už je takovej šestej ženský smysl. Bliky, bliky, bliky. Snad jsem vás nevylekal, Drahuško. Jak pak se vám tady líbí, co? Je to tu hezký. Pěkný, že jo? No. Co říkáte ženichovi? Feša, co? Je moc milý. Víte, to milá. Věřila byste, že i vy se jemu moc líbíte. Opravdu, ale moc. Já. No. Hlejte, Drahuško. Já myslím, že je na čase, abych vám řekl o téhle svatbě pravdu. Neměl byste si jí víc všímat? No dneska ne. Proč ne dneska? Dneska je nejčernější den mýho života. Ale děte, to přece vy vůbec nevíte, kdy je váš nejčernější nebo nejbělejší den. Co byste zrovna dneska uniknul velkýmu trápení a našel svý sluníčko? Myslíte? No já myslím. No ale... Bychom jí to měli všecko říct, ne? Podívejte, to se právě zařizuje. Tak pojďte. Tady vám vedu toho nešťastného ženy. Tak, Milušku, smím prosit? Tak, ráda. Já vám to pověděl. Zlobíte se, že jsme vás podváděli. Stejně jsme to asi všechno neměli dělat. Je vám tu zlo? Zlo ne, ale... Radši bych byl někde zahrabaný úplně sám. Tak já půjdu pryč? To ne, takhle jsem to nemyslel. Já jsem náhodou rád, že jste tady se mnou. Když já vám stejně nemůžu pomoct. Ale vy mě pomáháte až moc. Já? No. Víte, já cítím, že vy cítíte, jak mi je. Cítíte to? No. Já to cítím. Já to cítím taky. Víte, já mám tady jedno takové místečko a když je mi třeba moc dobře nebo zase moc zle, tak tam já si zajdu, tam si přemýšlím. Jednou jsem tam dokonce i brečel. To když jste se dozvěděl, že je vám... Ne, to ne, to když mě spadl hrnec na nohu. Ne,
Nechcete se tam jít se mnou podívat? To není nic tak krásného, to je jenom takovej sklad nebo špajza. Nebojte se. A proč mě do té špajzy zvete? Víte, já bych chtěl, aby jsme šli odsaď. Aby jsme si mohli všechno povídat na prostým tichu. Budete? Tak jo. Manžela s Děničkou. Jo, já manžela. Aj. Jo, manžela. Tak to nevím. Já vám nechci radit s Děničkou, ale neměla byste se po něm podívat. Ach, paní šéfová, snad si nemyslíte, že mi tady s některou uteče? No to ne, já jenom, že se to jaksi sluší a patří na svatbě. Nepí. Paní šéfová je na stopě zlýho činu. Ne. No ano, představ si. Teď právě mi říkala, abych si hlídala svého mužíka. Je to mě spad kámen ze srdce. Já si myslel, že už opravdu na něco přišla. Tak to se jí teda přirodit nemůže. No doufejme, doufejme. Počkej, ty mě dneska utancuješ, děvče. Já nejde. Nevází. Hele, volá tě. Já ne. Co? Ona, já? Já? Co pak se děje, paní šéfová? Jaroušku, neměl byste najít Míru. On se vám ztratil. No právě. A co vám byste mu potřebovala, co? Ale já mám strach, aby to tady všecko nakonec nedopadlo smutně. Ale paní šéfová, co vás vede? Co by tady mohlo dopadnout smutně? Já mám tušení, že tady něco není v pořádku. Ale co není v pořádku? Já nevím, ale něco mi říká, že tady cosi neklapí. Paní šéfová, bez obav, helejte. A kdyby na krásně semhle, tamhle přece jenom něco nahodile, tak paní šéfová, my se do toho vobujeme my dva. A to by v tom byl čert, aby jsme to nedali dohromady, víte. Jenom klid, paní šéfová. Kuchyku, počkej, počkej, já jdu tančit. Říká vám, že máme zavřeno, tak máme zavřeno. Co by se nekonalo? To je jasný, ne? Že se koná, s Bohem. S kým jsi si to tam povídala? Ale co se Zajíčkem? On mi pořád něco vykládá, že prej stej žádná serva nekoná. No. S Pošťákem Zajíčkem? Jo. A proč by zrovna Pošťáka zajímalo, jestli se tady u nás koná nebo nekoná svatba? Já nevím, on je asi ťuknutý, je nazdar! Hey, čáro, pojď si skočit. Hotel Splendid. Je to pošta? Ty tančíš jak peříčko ve větru? Jo, a ty jsi asi šlápnul na nohu. Tančíš jako vánek, děvče. Tak já už vím, Janoušku, kde on je. Je, kdo, Míla? I s tou družičkou. Ne, a kde jsou? Sedějí ve skladu na pytlíkách s čočkou. S čočkou, pohledívej. Cože sedí na pytlíkách s čočkou? Co tam dělají? Povídají si. Oni si povídají s čočkou na pytlíkách. No a co si mají co povídat s čočkou, když mu tady nevěsta sedí hladem? Paní šéfová, ne, takhle to nenecháme. Veďte mě, já si to s tím darebákem vyřídím.
Já mu dám čočku. To, co já mu řeknu, paní šéfová, to si teda za klobouk nestrčí. Karoučku. Ano, co? Nechoďte. Ne, proč? Prosím vás, je to hodný děvče. Zdenička, no. Já myslím Drahuška. A proč Drahuška? Protože bych chtěla, aby už měl konečně hodný děvče. No, teď, paní šéfová, vy to pletete, teď přece on si vzal tu... Ne, nevzal si zatím nikoho. Podívejte se. Včera přijel ráno celý zničený. Jo. Potom odpoledne posílal moc telegramů z pošty. Jo. Komu? A proč z pošty? A potom na svatbu nepřijel nikdo ani z její, ani z jeho rodiny, víte? A když seděli spolu u stolu, tak si nedali ani jedinkrát pus. No. To spíš i dva. Ani jednou ji nevzal za ruku. A tvářil se tak, jako by byl spíš na funuse, než na svatbě, víte? A ona přece tam ani neslyšela na to, když se na ní zavolala s Děničkou. A vy, Jaroušku, teď vy jste do ní zamilovaný jako študent. Paní šéfová, tak se na nás nezlobte. Já se na vás, Jaroušku, nezlobím. Já to chápu, ale prosím vás, jen o tom Mílovi nic neříkejte. No, paní, jako hrob, myslíte teď? Ale kde pak, já myslím vždycky. Ale proč vždycky? Podívejte se, ona by mu pomohla být hamba. On by třeba kvůli tomu od nás z kuchyně utek. A od dobrýho kuchaře je nonze. A tak jsme tancovali a zpívali až do rána bílého a všichni místní znalci říkali, že tak veselou svatbu ještě nezažili. Já si dokonce myslím, že ani ta, co se konala za rok v Praze, při které si bral Míla Drahušku za ženu, nebyla tak povedená.